Já teď vám tady předvedeme takovou diskuzi, kterou bude moderovat moderátor Petr Sokol a moderátor Michal Frankl. Michal totiž říkal, tady jsou takové dvě debaty. Jedna je naplánovaná na dnešek, a já jsem Michalovi neřekl, že to prozradím, ale já to prozradím. Jedna je naplánovaná na dnešek a druhá na zítra. A Michal mě má zařazeného jako toho, kdo lektoroval ty workshopy interaktivní nebo ty dílny a říká, ty uděláš nějaký to pedagogický zítra. Protože dneska žádný pedagogický potřeba není. Dneska to bude jako prostě tady ve vzduchu, tady se bude debatovat. Tak já jsem říkal, takhle nějak jsme si to říkali, Michal, nebo jsem to teď z toho. Tak, ale musím mu dát jako za pravdu v tom, že tady se otevřela řada témat, my teď máme závěrečnou půl hodinu a je možná fajn, když teď vám umožníme prostě ještě některé komentáře vznést nebo na něco se zeptat navzájem. Už tady nemáme žádné panelisty, kteří by seděli, ale můžeme se bavit tady takhle v plénu. A Michal určitě má něco připraveného. Tak to všechno prozradí, teď mě úplně zaskočil tady tím. Ne, já vím, že jste asi potom tím všichni trochu unavení a že jsme toho hodně slyšeli a už hodně nadiskutovali, ale myslím si a budu rád, když ještě přijdou komentáře, otázky, návrhy a nápady. A to z několika důvodů. Za prvé, možná řeknu něco, co tady ještě úplně explicitně nezaznělo, ale přišlo mi, že dnes tak jak jsme se tady účastníme, i když už někteří bohužel tady nejsou, tak jsme skupina, která se nevidí každý den. A učitelé z praxe, historici, lidé z vysokých škol a řada dalších hostů, myslím si, že se taky nebavíme často takhle do šířky. To, že se třeba scházíme nad nějakým konkrétním tématem, kde sedí ten historik, expert, který jehož úkolem je vám říct, co se dělo s Židy v roce 1942, příklad jenom vládí, nebo tohle, to či ono téma. A proto si myslím, že je to vlastně skvělý prostor, který tady máme. Jinak jsme tady slyšeli, myslím si, že tady docela jasně ukázalo, že existuje celá řada projektů a Naši nebo cizí není jediný, ale možná ten nejdůležitější. A celá řada institucí, iniciativ, ne všechny tady byly ráno prezentovány nebo zazněly, ale někteří z vás, kteří tady sedí, zase je třeba zastupují. A myslím si, že určitě pro mě jedním z těch výsledků dnešního dne je, že když se známe, když se tam potkáme, a většinou, když poděkujeme, co potřebujeme, takže nějaká větší koordinace toho, co děláme, sdílení nápadů, by byla velice vhodná. No a potom ty dvě větší panelové diskuze podle mě otevřely obrovská pole pro diskuze. Já už skončím, jenom si myslím, že je teď prostě dobrá chvíle, dokud jsme tady ještě v tom širším kolektivu, zítra pravděpodobně budeme trošku uším a budou to více opravdu lidé, kteří se účastní na Naši nebo cizí, budeme více mezi učiteli, teda kromě mě, není učitel. A myslím si, že tady je teď skvělá příležitost říkat, co si myslíte, že by mělo být, co vám chybí, co bychom mohli dělat, co se vám nelíbilo dneska a tak dále a tak dále. Domácí zkoumání, že v českém jazyce naopak je to velmi silné. Například všechno, co je falešné, co je nepravé, tak se řekne, to je židovská slíčková, když to přehneme z toho pravýho masa a podobně. Nebo například, ale i mezi lidma, například byla jsem svědkem toho, kdy moje přítelkyně si na chalupě sama vymalovala, a přišla k ní velmi dobrá známá z té obce a řekla, máš to báječně, nemáš tam žádný Židy. Takže v jazyce, myslím, je to dosti hojně obsaženo. Děkuji. No to byl moc hezký komentář, nebyla to ani otázka. My jsme v projektu se
určitě citlivost pro jazyk je pro nás důležitá, ale možná, že jsme se víc snažili pracovat s těmi vizuálními ekvivalenty tady toho. A třeba i s některými protižovskými povídkami, které nejsou nutně explicitně antisemické, ale kde právě tyhle obrazy vyplouvají na povrch. Taky bychom si mohli říct to, jak v židovské škole a takovéhle věci, které běžně zaznívají. A já myslím, že ta otázka antisemitismu je vlastně strašně zajímavá, že se bavíme se v době, kdy antisemitismus není největší problém české společnosti. To je úplně očividné. A je pro nás velkou, jsou tam dvě otázky. Jedna je, máme nějaké historické příklady toho, že třeba za první republiky taky antisemitismus nebyl tak hrozný. Teď to trivializuji, protože nemám čas to rozvádět. A přijde po něm druhá republika, která je velmi silně antisemická. A nikde není psáno, že se to má stát, nebo musí stát. A druhá věc, která je pro nás důležitá, trošku se vztahuje k tomu, co bychom chtěli vyzkoušet zítra, je, nakolik antisemitismus je pro nás to dobrým tématem pro vzdělávání o jiných formách rasismu, třeba ve vztahu k takzvanému anticiganismu. Je to věc, která se někdy provádí hrozně triviálně a někdy a my se s kterou bychom chtěli rozhodně zkoušet. Nebudu teď předjímat, co budeme dělat zítra. Tak. Ještě, kolik dám ještě? Minuty? 10 Já mám takovou otázku pro vás, pro všechny. My se dneska tady bavíme o tom, když koukám na název konference Menšiny a většiny ve vzdělávání o českém 20. století. A je to název Menšiny a většiny ve vzdělávání o českém 20. století. Mě by zajímalo, jak to vnímáte, buď jako učitelé, anebo jako zástupci odborné veřejnosti, jestli se ve vzdělávání o českém 20. století těm menšinám věnujeme, jestli potřebujete, jakou máte vy vlastní zkušenost, případně jestli byste něco chtěli změnit, co je to, co byste chtěli změnit, jak to vlastně ve vzdělávání o českém 20. století z vaší perspektivy s těmi menšinami a většinami je, jak konstruujete ty příběhy a tak. Myslím, že tady dneska to bylo. Tamhle nesu mikrofon dozadu. Jsem dal dobrou otázku hned. Já tady ještě opět navážu tady na kolegu. Právě já si myslím to do prostředu. Takhle asi, jo. Tak co se týká, prosím vás, tady té otázky Židů, nebo zazněli tady i Němci, nebo Romové, tak já si myslím, že se týká toho obrazu, který asi většina z nás nějak má v hlavě, díky hlavně těm médiím. Řekněme si, kdo z vás má třeba nějakou negativní zkušenost, ať už z Židy, z Němci nebo z Romy. Já osobně tedy žádnou negativní zkušenost s těmito třemi, když to řeknu, skupinami nemám. Já si myslím, že ta média to prezentují, nebo se to vyhrocuje, hodně se to prezentuje jako víc negativní, než to ve skutečnosti je. Ano. A myslím si, že co se týká české společnosti, tak česká společnost je velice, velice tolerantní. Ano, vůči menšinám, vůči určitým skupinám. No, to je můj názor. Ve srovnání třeba s jinými zeměmi, třeba myslím i západní země, Francie, Anglie. Ten středoevropský prostor, dle mého názoru, na to nějakým způsobem tolerantně reaguje. Samozřejmě Češi jsme takový, že prostě zanadáváme si, určitě ano, nadává se. Ale myslím si, že co se týká těch činů nebo nějakých konkrétních opatření, tak prostě česká společnost je tolerantní. Že... Já si myslím, že to je lepší, než se to prezentuje rozhodně. A jsem tamhle také optimista. Díky za komentář k nevzdělávání Andrea. Já se taky zveditelním trošičku. Prosím vás, mě dlouho leží v hlavě jedna taková myšlenka, říkám si, my v těch školách do těch děcek valíme vlastně takové ty správné věci, jo, jako jakým způsobem uvažovat, předkládáme jim ty příklady, nutíme je, aby o tom kriticky uvažovali. Když se nám podaří, tak se to i povede. A oni potom přijdou domů a doma začnou poslouchat, promiňte mi, ta moudra od plotny a nebo od motoru auta
A všechno je zase v háji, protože samozřejmě ti geneticky spříznění lidé, kteří s nimi žijí v jedné domácnosti, mají přece jenom větší sílu než my, když něco, vlastně, když jim něco předkládáme. Většinou to tak je. Ono to není jenom těmi rodiči, ono je to také prarodiči, nějakou takovou tou rodinnou historii. Mně dlouho leží v hlavě jedna taková věc, jestli by nestálo za to uvažovat třeba o nějakém, řekněme, komunitním vzdělávání pro ty starší generace, protože víte, oni, ti jejich rodiče a ty jejich prarodiče prošli pěkně svinským dějepisem, jako jo, když to takhle jako postavíme. Oni kolikrát vlastně ani nemají nic s čím srovnávat a samozřejmě oni těm dětem nepřiznají, že o tom prtví jenom z těch médií a v podstatě na ty děti působí. Prostě dávám to tak nějak jako ke zvážení a možná, Petře, až budete psát nějaký další projekt. Ještě vidím, že je tady jako další žádost od těch samých lidí, jak jenom jestli ještě někdo další, aby jsme... Jestli by bylo třeba ke zvážení, myslím si... Tedy můj názor je, že fakt ta naše společnost otázka nějakého problému s Židy v podstatě nezná. Myslím si, že drtivá většinová společnost, že v tom jsme naprosto v pohodě. Ovšem, je to trošičku zase jinak z Romy, že? To už zase vnímáme úplně jinak. Já jsem třeba z Ostravska, takže třeba budu mít úplně jiný pocit, než třeba tady předřečník. A mě docela zaráží, že se to všechno tak nějak sjednocuje. Jo? Že tam by přece se ty problémy měly řešit úplně jinak, nebo prostě nejde to dávat do jednoho pytle, lidově řečeno. To je můj názor, že protože dejme tomu, asi tomu není ani tak týden, co paní Marksová Tominová měla článek, bylo to myslím na Novinkách nebo někde, kde prostě psala něco v tom smyslu, že pokud se nebude řešit romská otázka, tak tady budeme mít příště nějakého Hitlera nebo něco v tom smyslu. A co mě teda docela překvapilo, bylo to, že do toho zamíchala i Židy, ale přesně tak, já si myslím, že tady v této zemi nikomu Židé nevadí. Tedy když odečtu extremisty, kterých je naštěstí málo. No, to je můj názor. Děkuji. Já jsem chtěla jenom říct, že tak existují takové projekty, kterému se říká škola jako centrum komunity, ale ty jsou dost těžko, jako komunitní centrum, ty jsou dost těžko uskutečnitelné ve velkých městech, ale na menších městech a vesnicích se k tomu ty školy nabízejí, ale je to osobní nastavení daných lidí, kteří tam žijí. A k tomu zmiňovanému nějakému rasismu v Čechách, já bych chtěla říct, Židé asi nevadí, protože Židé jsou v podstatě většinou lidé vzdělaní a mají své profese, proto nevadí. Ten problém je jinde, ale já už mám větší problém třeba s tím, že lidem vadí i ti Vietnamci, začíná to jenom tím, že jim Češi tykají. Takže já nejsem tak hrozně jaksi spokojená s tím, že bychom ty problémy s menšinama, které žijí v naší republice, že je máme, ale oni jsou trochu skrytí a trochu v menší agresivní formě, než někdy bývají třeba na západních zemích. Děkuji. Tak já vlastně jenom jsem ještě doplnění k tomu, co tady předmou říkala. Já si teda rozhodně myslím, že právě proto si toho projektu také cením, že si myslím, že to není jenom o Židech, ale že to právě je exemplárně o nějakých mechanismech toho, jak se třeba většinová společnost právě vytváří obrazy o menšinách. A právě ten příspěvek mě připomněl ty diskuse právě se studenty, kdy přesně, když jsme mluvili o těch protiromských a protižidovských kampaních, tak přesně ten argument byl, no ale prostě Rom není Žid, to není, jako to ne, nikdo z nás netvrdí a jako bylo by to absurdní, aby jsme všechny menšiny dávali do jednoho pytle. Jsou tam velké odlišnosti v tom, jakým způsobem ty
ty komunity fungují, jaký způsob, jaký mají. Myslím, že každý má jiný kulturní dědictví, které je pro nás velice vzácné. Ale co je podobného, jsou ty diskurzy. A to je právě přesně jako proto je pro mě tak důležité si uvědomit třeba právě na těch židech. A právě to, že u starších dětí je ten pro antisemický kampaně nepřijatelná, tak právě ukázat na tom, že ten protiromský diskurs je, má úplně jako velkou podobnost, tak v tom snad se jakoby pomoci aspoň z té většinové, aspoň trošku té většině si ty předsudky odbourat. Já bych jsem ráda jako do této diskuse, jak počívám, jak si hovoríme, že to u nás u nás v Čechách, aby jsem to správně povedala, Gabalová asi milovaní, že u nás v Čechách antisemitismus není. Kým jsem žila v Prahe, tak jsem tento pocit mala těž. Přestěhovala jsem se před pol druha rokom 50 km od Prahy a velmi pravidelně chodím vlakom. A jako priamý antisemitismus, když by někdo povedal, jako nemám rád Židov, alebo prostě vysloveně do Židov se obul, to tu není. Ale velmi často počúvam spiklenecké teorie, které jsou v Čechách jako velmi populárné a oblúbené. A myslím si, že jako tímto směrem ten antisemitismus bohužel latentní tunák velmi silno je. A proto si myslím aj jako, že toto je výborná práce, ale na druhé straně si myslím, že k antisemitismu a proti romským náladám alebo proti uprchlickým náladám treba pristupovať ako trochu inými spôsobmi, pretože prostě oboje pôsobia na trošičku inej úrovni. Ja by ešte vzal. Určitě to jako nějaké téma je, bylo to třeba vidět, co týká vůči třeba Němcům, to bylo vidět třeba i v té volbě prezidenta, v té přímé volbě, to bylo jedno z velkých témat, které možná i rozhodlo. Přitom prosím vás, se týká německé menšiny, jo, to je otázka, která postupně odchází, ano, sudečtí Němci, ti vlastně berou tady tu otázku jejich působení v českých zemích za ukončenou, a to jako nemá přesun do další generací. Co se týká Židů, tak sami zástupci židovských obcí potvrzují, že vlastně otázka také bude odcházet. Jedinou možnou nějakým řešením je podle nich nějaká, jak jsem říkal už tady jednou, imigrace. No a co se týká těch Romů, tak to je že velice početná menšina, tak jako nikdo prostě nějaké řešení, nějaké té asimilace ani prostě jako tady neřeší nebo nenavrhuje, není to ani v rámci nějakých těch. Samozřejmě jsou nějaké takové okrajové záležitosti nebo nějaké snahy, třeba i co se týká školské oblasti, jsou třeba i dotace. My třeba u nás na škole máme několik romských dětí na střední odborné, soukromé střední odborné škole v Olomouci. Máme tam asi těch dětí 10. Tam je taky otázka o to, že vlastně u některé ty děti jako třeba už nemají tu tmavší pleť, ano, jsou třeba i z těch smíšených rodin, to je hodně třeba rozšířené, víme i v těch severních Čechách, hodně smíšených rodin romských a takzvaných Němetům bílých. Takže u nás také máme tyto děti a jsou třeba ty děti hodné, musím říci, objevuje se tam ten rasismus třeba, to je takový, jsou takové ty pózy studentské, že tomu ani pořádně nerozumí, co to je, ale někdy vystupují, mají takové, prostě jdeme tomu i protiromská, nebo i ten anticiganismus tam je, hodně to se snažíme určitě potlačovat. Každopádně tady ta romská otázka, říkám, v některých těch státech se to, jo, v Rumunsku, v Bulharsku oni odcházejí do západních zemí, no a čeští Romové tady, jo, většinou zůstávají, no. Říkám, my jsme tolerantní, ano? Zajímavé, já jsem položil otázku, jak to máme ve vzdělávání, ale zdá se, že jsem se zeptal na něco úplně jiného. Dobré odpoledne, Luboš Holý. Já bych se s vámi chtěl podělit o možná dojem nebo svůj názor. A tady, jak říkal pan kolega, že mu připadá, že žijeme v tolerantní společnosti, jak já teda mám dojem trošku jiný, abych řekl, že ta naše společnost je především lhostejná. Jo.
a jako neakceschopnost nemůžeme zaměňovat za toleranci, teda tak aspoň to vidíme. Ho. Děkuji. Díky. Já bych jenom zkusila reagovat otázkou, je to řešení, to, že ty menšiny tady nebudou? Já jsem o tom už přece dneska o tom mluvil, že ta česká společnost by se někam posunula, tak tady potřebuje prostě nějakou menšinu, ano. Já si myslím, že i ta romská menšina, když tady tak svým způsobem, jo, to taky je velké pozitivum pro ty Čechy, kteří máme ty Romy. Ano. Potřebujeme třeba i, jak jsem říkal, tady nové Němce, nebo samozřejmě to jsou malé počty, nebo jestli se budou semka stěhovat Židé prostě z východních oblastí. My tady Češi prostě potřebujeme, je to v rámci nějakého prostě v rámci nějaké plurality, nebo ten Čech prostě, jak to je to německé příslově z Gánce, Čechy, Šefolgy, Zenesi, Molanken, Bande, ten Čech potřebuje trošku, jako jo, jak to je ta lohostelost, s tím také souhlasím, ano. Nám Čechům svým způsobem je tak někdy kolikrát všechno úplně jedno, ano, ale potřebujeme něco prostě takového tady, jo. Já si myslím, že tam to strašně chybí od toho roku 1945 do roku 1946. Prosím. Já si dovolím jednu poznámečku. Myslím si, že tady mluvíme o něčem, co je celkem jako, řekněme, přirozený vývoj. Nezapomínejme na to, že tady opravdu ten kontinuální vývoj byl nějakým násilným způsobem vlastně porušen. Jo, že tady opravdu byly ty dvě totality, které každá jiným způsobem nějak zaúčinkovaly. Jo, prostě vymizela tady v podstatě vymizely židovské komunity ve většině měst, kde do druhé světové války byly. To znamená, že dneska problémy s Židy samozřejmě většina lidí nemá, protože většina lidí vlastně živého Žida ani neviděla. Jo, jako prostě, proč by s nimi měli mít problém, jo. A co se týká cikánů, tak tam, kde jsou, tak tam s nimi lidé problémy mají, protože zase ta druhá totalita učinila řadu opatření, která byla spíše populistická, nikoli nějak integrační nebo jakkoliv prostě posunující. Můžeme se bavit o tom, jako, co to způsobilo. Bylo tam řada kopanců a my teď jako víceméně vyjídáme to, co si ta společnost za ta léta navařila. Jo, ale zase, pokud potřebujeme pluralitu a barevnost v té společnosti, my ji nepochybně potřebujeme, protože ona je zdravá. Hranice státu jsou hranice politické, dělají je politici. Lidé hranice nepotřebují. Já žiju v Břeclavi. To je hranice Slovenska a Rakouska. Když jsou hranice volné a lidé mohou volně chodit, jezdit autem, cestovat, tak se prostě potkávají, žení se, vdávají se mezi sebou, stěhují se z jedné strany hranice na druhou, 5 roků bydlí tam, 5 roků jinde, prostě to normálně funguje. Ale jestliže tady 60 let se něco ničilo, v podstatě nemůžeme čekat, že my za 20 let to spravíme. Jako, no, asi u toho nebudeme mnozí, jako až to bude lepší, no ale... Já myslím, že to spravíme projektem za 3 roky. No, ne. Tak tady jsou... Michale, já jenom, abych ti... Nechceš ty to nějak zglosovat, nebo něco tady se hlásí, tak já přecházím, kde vidím ruce, ale... Ne, já jsem si myslel, že to maličko zglosuju na konci, ano. Ale já jsem velmi rád, že se diskuze rozvíjí. A jak tak dlouho bude glosovat, abychom si to na to nějak vyladili? Kolik ty? Takže ještě máme 3 minuty na debatu. Dobře. Já budu stručná a odpovím Petrovi na jeho otázku, abych mu dělala radost, asi jako jediná. Ano, učíme o menšinách, kde by se pokud to stíháme. Já proto dělám, co můžu, ale potom si připadám jak ten kůň na Velké Pardubické, když teda, nebo ten žokej, když mu ten kůň spadne a on ho pak honí, protože jak kdykoliv se dostanu k tomu, že začnu mluvit víc, tak pak nestíhnu dobrat učivo, které mám dobrat. Takže je to vždycky na úkor něčeho, tak pak musím teda rozhodnout, co teda díky menšině zase uberu, aby mohla tedy více hovořit o menšině. Ale jako myslím si, že ano, že vzhledem k tomu, co učíme a co tedy v těch učebnicích je,
tak určitě se zmíníme o Židech už hned, jak začneme vykládat o středověkých městech a potom už se to vlastně, jak ta města nebo o té německé menšině, která k nám přišla při zakládání měst a obcí, aby oni pochopili, že tady vlastně žili několik set let a protože to byl jejich domov a že to tak chápali jako svůj domov. Takže já si myslím, že každý z nás v tom dějepise k té menšině vždycky dojde, ale otázka je, kolik času tomu může věnovat. Protože toho času je fakt hrozně málo. A zvlášť, když třeba v některém ročníku máte jenom hodinu dějepisu týdně. Děkuju, jo. Dočkal jsem se odpovědi. Ale možná, že i ty ostatní odpovědi svým způsobem o něčem vypovídají. Tak ještě tady byl někde komentář dopředu. Já jsem jenom k té diskusi chtěla dodat takovou věc, že ono po holokaustu je ve slušné společnosti outbeat antisemita, ale nikdo neví, kde se ten antisemitismus skrývá v těch lidech. A další věc, kterou jsem chtěla podotknout, tak je to, že Žida nepoznáte, ano, nepoznáte, protože se nějak neodlišuje, takže není poznání mezi normální většinou společností, ale vůbec netušíme, co to dělá s lidma, když by třeba tady v centru města Prahy potkávají muže s kypou a ženy třeba tradičně oblečené podle židovského rituálu a to vůbec nevíme, jak s lidma vlastně, co to s lidma dělá, protože těch lidí se tady pohybuje pár. Takže to jsou všechno spíš otázky, které momentálně ani neumíme zodpovědět. Tak, děkuju. Já jsem skoro měl pocit, že nebudeme mít žádnou diskuzi a že tady nebude žádná kontroverze, ale naštěstí tomu tak není. Já bych rád řekl jenom, jestli mi hlas dovolí, pár slov. Ne ani tak, že bych teď chtěl polemizovat s čím nesouhlasím, třeba moc nesouhlasím s tou velkou tolerancí české společnosti, to je bylo na větší debatu. Ale chtěl bych jenom říct takový můj pocit, a to je, že z té diskuze by vyplývá, že to, co jsme tady dneska dělali, je velmi potřeba. Že jakmile opustíme takové to bezpečné pole, že jenom třeba židovských dějin, tak názory na to téma jsou nejrůznější a vyvolává to i větší, očividně větší emoce, které jsou v nějakém vztahu k současným diskurzům. A já si myslím, že jakmile začneme vzdělávat jak o vztahu k jiným skupinám a třeba k nějakým problémům, které tam mohou být, tak je jasné, že když si vytvoříme takovéhle prostředí, tak je to, svým způsobem jsme tady v nějakém bezpečném prostředí a můžeme si říkat, co nás trápí, co si myslíme. A že rozhodně tady nejsme omezeni nějakou extrémní politickou korektností o tom, co se smí a co se nesmí říkat. Ale na druhou stranu, já si myslím, že by bylo dobře mít si věnovat větší pozornost jednak oddělení nějaké reality sociální, nějakých skutečných vztahů mezi různými skupinami lidí. A těmi, řekněme, mediálními diskurzy, které potom tu sociální realitu deformují a které v podstatě znemožňují jakékoliv jejich řešení. A myslím si, že jedním z těch velkých problémů je, že to, co ty diskurzy dělají, že řadu problémů právě překlápí do toho etnického hlediska. No, že možná, že řada těch věcí, o kterých se tady bavíme, má mnohem, že její sociální dimenze je mnohem důležitější než nějaká etnicita. A že ve chvíli, kdy, a to bych chtěl říct teda především, mě vždycky na těch diskuzích zaráží i volba termínů, které používáme. A myslím si, že tady bych volal po velké citlivosti. Můžeme mít nejrůznější názory, ale mně vždycky se rozsvítí žárovka ve chvíli, kdy se mluví o otázce. Možná, protože se mluvilo hodně o židovské otázce. A já vím, že židovská otázka je konstrukt. A to nejenom ve vazbě konečné řešení židovské otázky, ale i v mnoha jiných souvislostech. Stejně mluvilo se o, jakmile se začalo mluvit o společenské otázce, tak to je prostě konstruovaný problém, který
kde je třeba analyzovat, proč byl takhle konstruován, tím, jak třeba analyzovat ty diskurzy, v kterých se tohle pohybuje. To znamená, já bych strašně plédoval pro to, abychom v těch dalších diskuzích, které o tom třeba povedeme, teď už asi spíš, protože náš projekt z vašeho hlediska končí zítra, pro nás ještě běží chviličku, dokud vám nedopravíme publikaci, ale určitě bude v rámci nějaké udržitelnosti pokračovat a budeme se snažit najít nějaké návazné a budete se setkávat s tím problémy, se budete setkávat běžně, tak já bych opravdu hodně volal o citlivosti k jazyku, k diskurzu, k oddělení toho, co k sobě nepatří. Tak a abych už vás nezdržoval, protože jinak by to bylo téma na celý další den a možná týden, ale protože tak chtěl bych vám poděkovat a hlavně bych vám chtěl popřát zajímavou, přínosnou návštěvu výstavy v Židovském muzeu o filmování v Terezíně, s tím, že jsem minimálně větší část nás uvidí ještě večer a uvidíme se také zítra. Tak, děkuji.